Když půlnoc halí celou širou zem v ponurý stín a šerý prach, Bůh chrání nás před jidášským polibkem mrtvého muže v temnotách. Starý Adam Green ležel mrtvý v domě, kde o samotě žil celých 20 let jako nemluvný a nerudný poustevník. Za života neměl žádné přátele a svědky jeho skonu byli pouze dva muži. Doktor Stein vstal a vyhlédl z okna do padajícího soumraku. Myslíte tedy, že tady můžete strávit noc? Zeptal se svého společníka. Druhý muž, který se jmenoval Folred, přitakal. Ano, zajisté. Zbývá to asi na mne. Je to poněkud zbytečný a primitivní zvyk držet stráž u mrtvého, poznamenal lékař a sbíral se k odchodu. Ale ve jménu obyčejné slušnosti bychom tu tradici nejspíš měli dodržet. Možná někoho najdu, kdo sem zajde a posedí tady s vámi. Folred pokrčil rameny. O tom pochybuju. Green nebyl oblíbený a ani se s mnoha lidmi neznal. Sám jsem se s ním znal jen zběžně. Ale sedět s mrtvolou, to mi nedělá problémy. Doktor Stein si stáhl gumové rukavice a Folred jeho počínání sledoval se zájmem, který téměř hraničil s fascinovaným zaujetím. Mimoděk se nepatrně otřásl, když si vzpomněl, jak se těch rukavic dotkl. Byly studené a slizce lepkavé a jejich dotek se podobal doteku smrti. Budete se nejspíš cítit trochu osamělé, jestli někoho nenajdu, prohodil lékař, když otevíral dveře. Nejste, doufám, pověrčivý. To sotva. Zasmál se Folred. Abych řekl pravdu, podle toho, co jsem slyšel o Greenově povaze, budu raději hlídat jeho mrtvolu, než abych byl jeho hostem zaživa. Dveře se zavřely a Folred se ujal své hlídky. Posadil se na jedinou židli, která se v místnosti nacházela. Letmo pohlédl na beztvarou, prostěradlem zastřenou postavu ležící na posteli u protější stěny. A v matném světle lampy stojící na hrubě otesaném stole se dal do čtení. Venku se rychle stmívalo. A Folred po chvíli odložil časopis, aby dal trochu odpočinout očím. Znovu pohlédl na obrysy toho, co bylo za života tělesnou schránkou Adama Greena a přemýšlel, jaký zvláštní rys lidské povahy je příčinou toho, že pohled na mrtvolu je nejen tak nepříjemný, ale pro mnoho lidí je navíc zdrojem takového strachu. Spíš to bude bezduchá hloupost, která ve všem mrtvém vidí připomínku vlastní neodvratné smrti. A začal bezděčně spekulovat o tom, jaké potěšení asi čerpal ze života tenhle mrzutý a zatrpklý stařec, který neměl příbuzné ani přátele a který jen zřídka kdy vycházel z domu, v němž zemřel. Mezi lidmi v okolí kolovaly obvyklé pověsti o lakomci střežícím nashromážděné bohatství. Folreda však jejich potenciální pravdivost nechávala natolik lhostejným, že ani nemusel přemáhat pokušení prohledat dům a pokusit se případný ukrytý poklad najít.
pokrčil rameny a vrátil se zase ke čtení. Úkol, kterého se ujal, byl ještě nudnější, než se původně domníval. Po chvíli si uvědomil, že pokaždé, když zvedne oči od časopisu a pohled mu padne na postel a na ponurou postavu, jež na ní spočívá, sebou bez děky škubne. Jakoby na přítomnost mrtvého na okamžik pozapomněl a pohled na ní jakoby byl nepříjemnou připomínkou její existence. Bylo to sice vždycky jen drobné a instinktivní škubnutí, přesto měl sám na sebe téměř zlost. Poprvé za celou dobu si byl vědom absolutního mrtvého ticha, jež v domě vládlo. Ticha, které zjevně sdílela i noc venku, protože k němu oknem nedoléhal sebe menší zvuk. Adam Green záměrně žil co nejdál od svých sousedů a na doslech se nenacházel žádný jiný dům. Follard se otřásl, jako by chtěl mysl oprostit od podobných nepříjemných úvah, a vrátil se ke čtení. V tom oknem do světnice vtrhl nečekaný zbloudilý závan větru. V němž plamínek lampy zablikotal a náhle zhasl. Follard tiše zaklel a když potmě zašmátral po zápalkách, popálil si prsty o rozhavený cylindr. Škrtl zápalkou, znovu lampu rozsvítil a když pohlédl k posteli, otřásl jim děsivý šok. Z postele na něj slepě zírla tvář Adama Greena, jejíž široce rozevřené prázdné oči byly orámované vrázčitými šedivými rysy. Follard se instinktivně zachvěl. V témž okamžiku mu však rozum nabídl racionální vysvětlení zdánlivě nadpřirozeného jevu. Prostěradlo, které mrtvolu zakrývalo, bylo přes obličej jen nedbale přehozené a náhlý závan větru je odhrnul a odsunul stranou. Na celé té věci však přesto bylo něco příšerného, něco hrůzostrašně sugestivního. Jakoby pod pláštíkem temnoty odhodila prostěradlo stranou mrtvá ruka. Jakoby se umrlec chystal vstát. Follard, který byl obdařen živou představivostí, pokrčil při těchto strašidelných představách rameny a přešel světnici, aby prostěradlo vrátil na místo. Mrtvé oči si ho zdánlivě zlomyslně prohlížely a jejich škodolibý výraz jakoby přesahoval i neotesanou hrubost, již se mrtvý vyznačoval zaživa. Follard, který věděl, že je to jen důsledek příliš bujné fantazie, zakryl šedivý obličej a ucukl, když se jeho ruka nechtěně dotkla studené kůže, slizce lepkavé jako dotek smrti. Otřásl se přirozeným odporem, který živý cítí k mrtvým, a vrátil se k židli a k časopisu. Když na něj konečně přišla ospalost, uložil se na pohovku, která byla díky jakémusi zvláštnímu rozmaru původního majitele součástí skromného vybavení světnice, a připravoval se k spánku. Rozhodl se, že lampu nechá svítit a sám sobě to odůvodňoval tím, že je přece běžným zvykem nechávat u mrtvého zapálené světlo. Nebyl totiž ochoten sám sobě přiznat, že ani jemu už se příliš nezamlouvá představa, že by měl potmě ležet v jedné místnosti s mrtvolou. Na okamžik ho přemohla dřímota. Pak se ale polekaně probudil a pohlédl na prostěradlem zakrytou postavu na posteli. V domě vládlo ticho a venku byla černočerná tma. Pomalu se blížila půlnoc s veškerými tajuplnými průvodními jevy, které si s ní lidská mysl spojuje. Follard se znovu podíval na postel, na níž spočívalo mrtvé tělo, a musel si přiznat, že ho pohled na tu zakrytou věc naplňuje obrovským odporem. V mysli mu vzklíčila a neustále rostla fantastická představa, že se neškodné mrtvé tělo pod prostěradlem proměnilo v jakousi cizí nestvůrnou věc, v ohavnou, vědomím obdařenou bytost, která ho
Pozoruje očima, jež se propalují látkou prostěradla. Tuhle představu, samozřejmě jen pouhý výplod fantazie, sám sobě zdůvodňoval legendami o upírech, nemrtvých a přízracích a podobných obludách s hrůzostrašnými vlastnostmi, jež živí připisují mrtvým už od dávnověku, od doby, kdy si primitivní pračlověk poprvé uvědomil, že smrt je něco děsivého a neslučujícího se se životem. Lidé se bojí smrti, pomyslel si Follett. A část jejich strachu ze smrti přešla i na zemřelé. Takže i ti se stali něčím, čeho je třeba se bát. A pohled na mrtvého podněcuje ke strašidelným myšlenkám. Vyvolává nejasný strach z dědičné paměti, která se ukrývá v temných zákoutích mysli. Každopádně musel připustit, že mu ta tichá věc skrytá pod prostěradlem leze na nervy. Zvažoval, jestli jí nemá odkryt obličej a spolehnout se na princip, že povědomost plodí přezíravé opovržení. Pohled na její rysy, ve smrti klidné a nehybné, pomyslel si, by měl zahnat všechny hloupé spekulace, které ho navzdory rozumovým úvahám pronásledují. Pomyšlení, jak na něj ty mrtvé oči ve světle lampy zírají, bylo však nesnesitelné. Nakonec tedy raději sfoukl světlo a znovu si lehl. Strach, který cítil, se ho zmocňoval tak zrádně a tak nenápadně, že si jeho narůstajícího vlivu vůbec nebyl vědom. Když ale nyní zhasl světlo a nemusel se na mrtvolu dál dívat, věci se znovu vrátily do svých skutečných rozměrů a rolí a Follett téměř okamžitě usnul. Při myšlence na předchozí bláhovost mu na rtech pohrával nepatrný úsměv. Probudil se prudce a náhle. Jak dlouho spal, to nebyl schopen posoudit. Posadil se, tep mu v žilách bušil panickým tempem a na čele se mu perlil studený pot. Okamžitě si uvědomil, kde je. A vzpomněl si i na to, kdo s ním světnici sdílí. Co ho ale probudilo? Sen. Ano, teď už si vzpomínal. Strašlivý sen, v němž úmrlec vstal ze svého lože a topornými pohyby k němu kráčel přes světnici. Oči mu ohnivě plály a šedivé rty měl stuhlé v příšerném šklebu. Follett zjevně nedokázal nic jiného, než nehybně a bezmocně ležet. A v okamžiku, kdy k němu mrtvola vztáhla hrůznou vrásčitou ruku, se probudil. Pokoušel se proniknout pohledem temnotu. Světnice však byla ponořená v nepropustnou černi a venku vládla taková tma, že oknem dovnitř nedopadal jediný paprsek světla. Zašmátral rukou po lampě. Pak ji ale stáhl zpět tak prudce, jako by se pod ní skrýval číhající had. Sedět po tmě s ďábelskou mrtvolou bylo samo o sobě dost strašné. Lampu se ale rozsvítit neodvažoval ze strachu, že to, co spatří, by mohlo jeho zdravý rozum sfouknout jako svíčku. Jeho duše se plně zmocnila čirá a nelogická hrůza. O oprávněnosti instinktivního děsu, který se v něm zvedl, už ani trochu nepochyboval. Znovu si připomněl všechny ty staré legendy a byl náhle přesvědčen o jejich pravdivosti. Smrt se proměnila v cosi ohavného, v hrůzu ochromující mozek, která ze zemřelých činí příšerné a zlovolné stvůry. Za života byl Adam Green jen nerudným, ale neškodným starcem. Teď se ale stal příšerou, netvorem, démonem číhajícím ve stínu strachu, připraveným vrhnout se na lidstvo se spáry zaťatými hluboko do morku smrti a šílenství. Follett seděl na pohovce. Krev mu tuhla v žilách a sám se sebou bojoval tichou bitvu. Když konečně
Začaly jeho strachem pronikat první jiskřičky zdravého rozumu. Znovu ho zmrazil jakýsi tichý a kradmý zvuk. Neuvědomil si, že je to ten šepot nočního větru na okenním parapetu. Jeho vybičovaná fantazie v něm slyšela plíživý krok smrti a děsu. Vyskočil z pohovky, ale pak zůstal nerozhodně stát. Toužil utéct. Byl však tak zmatený, že nedokázal promyslet jakýkoliv plán útěku. Ztratil dokonce i orientační smysl. Strach mu ochromil mozek tak absolutně, že nebyl schopen souvislé myšlenky. Černá mlha se kolem něj rozprostírala v dlouhých vlnách a její temnota a prázdnota pronikala do jeho mysli. Měl pocit, jako by byl spoután tlustými řetězy a jeho údy reagovaly malátně, jako údy idiota. Sklíčilo v něm a svou děsivostí ho zcela pohltilo další hrůzné přesvědčení, že úmrlec je někde za ním. Začal pomalu couvat do tmy a s pažemi nataženými za zády si podvědomě hledal cestu. S vynaložením obrovského úsilí alespoň částečně setřásl mlhu děsu, která na něm ulpívala. Snažil se zorientovat. Celé tělo mu pokrýval studený lepkavý pot. Neviděl nic. Ale postel byla před ním na opačném konci světnice. Couval od ní dál, protože právě tam musel mrtvý podle všech přírodních zákonů ležet. Pokud by byl jeho pocit správný a ta věc byla skutečně za ním, znamenalo by to, že jsou ty staré historky pravdivé, že smrt skutečně mrtvolám propůjčuje nadpřirozenou pohyblivost a že mrtví doopravdy číhají ve stínech a ohrožují potomky lidstva svou hrůzostrašnou zlovůlí. A v tom případě... Ach bože, co je člověk jiného než kvílející děcko, ztracené v noci a obklopené strašlivými příšerami z černých hlubin a z děsivých neznámých propastí prostoru a času. K těmto závěrům nedospěl nějakou logickou úvahou. Vynořily se v jeho hrůzou zmámené mysli ostré jako břitva. Pomalu ustupoval dozadu. Šmátral za sebou. A zarputile se držel přesvědčení, že úmrlec musí být před ním. Pak jeho ruce něco nahmatali, něco studeného a slizce lepkavého. Něco, co se podobalo doteku smrti. Světnicí se rozlehl výkřik následovaný úderem padajícího těla. Lidé, kteří do domu smrti přišli druhý den ráno, našli ve světnici dvě mrtvoly. Prostěradlem zakryté tělo Adama Greena leželo nehybně na posteli a u protější stěny ležel mrtvý Folred pod policí. Na níž doktor Stein nechal roztržitě ležet své rukavice. Gumové rukavice. Slizké a lepkavé na dotek ruky šátrající ve tmě. Ruky člověka prchajícího před vlastním strachem. Gumové rukavice. Slizce lepkavé a studené. Jako dotek smrti.